Ahoj, já jsem Vladislava Manžen a to je moje kabelka. Ukážu vám, co mám v kabelce. Sluchátka, naušníky, rtěnka, gubná pomáda, rtěnka, notebook, to je pouzdro na notebook a notebook. Notebook je čechol dla notebooka. Jedeme dál. Nabíječka, зарядное устройство, зарядка. Diář, это записная knížka. Jsem učitelka, takže mám učebnici. To je učebnice, učebník. Kosmetická taška. Sumečka для kosmetiky. Kosmetička. Tak. Peněženka. Kašelok. Sluneční brýle. Sluncezaštitnečky. Co ještě mám? Ještě mám. Tak, to je propiska. Ručka. Fleška. Fleška. No a to je asi všechno. To je všechno.